Donut Daddy's Big Mount. Já to se v klidu. Erko tady je, ale pozor. Erko není Retry Last Shot, ale je to od posledního. Od začátku, je to tak. Nechceme to moc jednoduchý, ne. Čau Honzo. Ahoj. Ne, stůj. Kámo! Je tady samozřejmě zapnutá kolize, ještě důležitý zmínit. No to jsem se chtěl zeptat. Je to Aldo? Už úplně nahoře? Musíš víc doprava, Aldo. Aldo? No, jej. Jo, aha, já jsem tě měl bugnutýho, tak nic. Dobrý. Já už jsem... Ty jsi prostě mě říkal, ať ti uhnu, jo? No jasně, protože já jsi tady viděl na místě a nechtěl jsem do toho ještě uchnout, chápeš? Oh, jsem kolegiální. Já jsem spadnul úplně dolů. Taky. Hele, já jsem teď v tom zúžení. Oh, ne, prosím, že to je... Jo? Tak nic. Jo? Hoši. Co tady mám sakra dělat? Ty kráso, tak teď jsem objevil bait, teď jsem objevil hroznou věc, ale fakt jako nechutnou věc. Stůj! Kachňáku, tyjo. Počkej, kam tady mám jít, abych, jako, moment. Jsem zmatený, hoši. Ale podle mě tahle mapa je hrozně divná. Tak je to na jednu, jako, jamku, no, a je to tako, je to trošičku hard. Jako je to hard, no, trošku. Jako ten začátek už je docela pain. Počkej, kam tady máme jít? Jakým způsobem? Ne, já jsem to přestřelil. Hele, já nevím, kam tady... Já jsem zas na začátku. Jo, já to musím projet. A ono... Teď krás, tak to je hnus. Tak tahle mapa je oficiálně fakt hnusná. Jenom to chci říct. Tak dík, Honzo. Ale tak to my jsme chtěli hrát oficiálně fakt nosnou mapu. Já vím, tak to je jasný. Při pondělku takhle, proč ne? Do prčic, tak... Tak já jdu zase dolů. Já taky. Ale z toho si nic nedělej, Rady. Čau, Rady, jak to jde? Znáš to. Do prčic! Já jdu zase dolů. Já jsem jakoby nahoře, ale nevím, jestli tady chci bejt prostě. Jo, když byste věděli, co vás čeká, tak podle mě vůbec... Nejste... Ne. Krásně, jsem ho skoro uperol. Mezera, aha. Jo, je no. Mně by se líbilo zajet sem, ale tady se mi prostě nepodaří. Pojď, ne. Zastav. Stůj. Rady, já to vidím. Yes! Stalo. Ne! Asi taky jede. Kome to za 10 let. Honem. Ty vole, pojď. Hele, já se postupně, maličký. Yes! Hoši, jsem na safe místě! Kolikrát to ještě řekneš? Kamo, kdybyste viděli, co vás tady čeká, jakože to, kde jste, je primitivní. Pojď! Ne, on tam odrazí ten debilní míček! Jo! A teď musíš doprava, než tam vede díra. Doprava? No. Nebo kam chceš jít? Já nevím. Jako musíš... Nebo to by tam nevěde ta díra. Aha, já už jsem tam dvakrát. Počkej, jak to, že stojíš na místě? Nevím, já jsem se tam prostě nějak bugnul. Aha, tak dobrý. Tak dobrý. Ty jsi tady, jo? No, já jsem počkal. Čau. Okay, tak to bylo jiný, než jsem myslel. Kolik máš střel? 22. Jo. Já 26. My se musíme odstřelit napravo, ne? No, musíme, ale já uvažuji. Ale jak? Takhle. To bylo takhle primitivní, jo? Jo. Aha. Já jsem to právě zkusil a mě to odpálo někomu úplně dopryč. Tyba, to je lehký. Dobrý. To je jednoduchý. No. Rady, jak seš na tom? To skoro nahoře. To hajzlu, tam je odrazu. Jak vop... Ne! Uhel odrazu. Kámo, já jsem dole. Kde dole? Dobrý, ježišmarja, já už myslel, že nám... Ty vole, teď jsem měl normálně, kámo. Kámo, tohle je nepříjemný. Ta třetí je nepříjemná. Radek, chceš nějakou radu? Tam je past. Jo. Ty jsi spadl do té pasti? Kámo, já to vidím, jak si...
tam je past. Jo, Rady, ty jsi... Ty jsi spadl do té pasti. A co jako mám dělat teďka? No ty jdeš úplně znovu, ne? To si děláš srandu. Ne, Honzo, ne. Ty spadnul a ty jedeš dolů. Ne, já jsem to přestřelil. Já jsem to přestřelil. Ne, no, ne, já ne. Reálně nevím, kam ne, to ne, ne. Jít. Ne, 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 ne. No. Hele, ne. Soudny. Už jsme nemohli hrát prostě. Můžeme se shodnout, Rady, že soudny. Nejsou dny, kámo. A pak jakoby... Dny neexistují. Pak nejsou dny. Já ti říkám, že dny už neexistují prostě. Ne! Ne! Yes! Yes! Uhu! To je dobrý, tohle je nejdobrý. Mám teda 37. pokus, jo, ale... No, to nevadí něčemu. To je úplně v čelíku. Jako naštěstí... Kámo, ale já už jsem tady nahoře. No, teď v klidu, v klidu. Já jsem tam na tebe čekal, protože jsem spektejtoval a čekal jsem, kdo padne do pasti. A on tam byl Rady prostě. Rady chytil pastičku. Tady to je... Jo, dobrý, ještě, že to je takovej ten. Jejejejejej. Rady, ty nemluvíš, ty jsi nějaký smutnej z té mapy. Se myslím, že jsem mohl hrát golf a ty se zbál, že prohraješ. Jak jako, teď hrajem golf? Ne, ale normální golf, kam ne, tady ten bullshit. Tak, počkej, hele. A teď se srovnej a teď musíš přeskočit jakoby tamhle, vole, na to, protože tady jsou lízátka a neprojdeš tady tudy, nebo já nevím. Jo, podle projdeš. Jo, přes ty lízátka, jo. No. A jak, vole? Takhle? Aha. Okay, tak já jsem to udělal trochu jinak. Ty jsi jako přeskočil prostě jako... Jo. Tak to je flex jako, ale zase. Jo, a zastavil jsem se. Ty jsi šretář. Naštěstí tady je voda a zresetuje tě to. Jo. Ne, stůj, stůj. A hele, hlavně bacha, vole, nahoru je tam, vole, je, kamo, co děláš? No, tam... pálím. Kamo, ale ty pálíš jak blázen. No. Ne. To mělo být víc. Stůj, stůj. Tak pál. A bacha, nahoře je ten, nahoře... Prčic, kámo, tam je pod... zvlněná musíš, podlaha. Musíš to pálit, kámo, po hraně. Kámo, kam mě to... On tě to tam trošku posune nahoru, no. No, a ty vole, doufej, že se zastavíš, kámo, protože tady je, vole, ta jamka. Single, a kam ti to vede? Jo, to jenom spadneš dolů, to není vracecí. Hele, já se jdu podívat, kde je Rady. Nice, vítej, Rady! Vítej. Hele, a tohle je teda Brutus. Trošku míň Rady, jestli můžu doporučit. Trošku míň. Poticho, kámo. Sleduj. Tohle je na hovno. Co nás čeká tady? Tady musíme právě... Tady je loping. Jo, už to vidím. Obrácenej. Tady je obrácenej Lopez. A ten by šel jumpnout, stůj, podle mě. Stůj, stůj, stůj. Aj. Jsem dole. Nebo? Už bych to vzal prostě jako... Jakože takhle? No. Ty vole, no, nejde to. Jo, jo. Ale zkusil jsem to. Zkusil ty jsem to. Ty to zkusil taky? No jasně, já jsem to dal hned, jakoby, jak ty se vystřelil, jak já už jsem to pouštěl. No nejde to, vrací tě to zpátky. Ne, do jámy ne. Stůj. Ale teoreticky, když to udělám takhle, hele. Takticky. No. Yes, stůj. Dobrý. Hele, jdu jo, kde se mi neťukne, jo, dobrý. Ne, tak chápu. Tak to hodilo pryč? Absolutně pryč, úplně mimo. Rady, jak se ti daří? Jsem těch lízátek. Jak to uděláme, vole? No normálně. Jsem tam. Musíš mířit buď úplně doleva, nebo úplně doprava. Akorát nevím, kam ještě. Jo. Bacha jo, bacha. Jo. Kámo, tak ne, jsi... Promiň. Ty jsi kámo... Promiň. Ty jsi takový... Ty... Oldo, ne. Kámo, já tě zas... Oldo, ne. Kámo, jsi fakt... Kámo, já to fakt nebylo schválně. To fakt nebylo schválně. Oldo, já se ti fakt moc omlouvám. Kámo, ty jsi takovej... Stif... Křesťanský kanál. Rady...
Vidíš, kde je Olda? Ne, kde? Oh. Protože ten kok totální... Kámo, ty jsi prostě úplnej, vole. Ale ty bys tam stejně spadl, vole. Nespad, kámo, já už jsem skoro stál, ty jsi pak do mě prostě to... Já už jsem reálně stál. Ale já jsem nechtěl do tebe jako ťuknout. Jako a tak proč do mě ťuknul? Já jsem nechtěl. Já jsem nevěděl, že jedeš prostě, my jsme vystřelili skoro stejně. Ne. Proč máš zapnutý kolize tady? No protože to bylo jakoby v té mapě, že máš mít zapnutý kolize. A já dodržuju pravidla. Kámo, prostě. Ty jsi... Uch, já se odsaď zasne... Kámo, já jsem prostě... Ty... Já se omlouvám! Kámo... Ať už přijede ten Tomáš, potřebuji od něj něco půjčit. já se fakt omlouvám, ale prostě je mi to líto, ale nedá se nic dělat. Řekneš Tomášovi, ať. Já mu napíšu, ať rovnou nabije. Na klikačku. Tomáši rovnou nabij. Hele, prostě jsou dny, Oldo, a pak nejsou dny, jo? Já bych to řekl asi tak. A dneska? Třeba prostě ten den není zrovna. Kámo, ten den tam byl úplně v pohodě. Měl jsem tak hezký den. A co se, ale, hele, Ježišmarja, ty to dáš úplně bez problému, ne? Kde seš rádi? Jakože, je, Oldo, ty vole, tak aspoň víš už, jaký to tam je, víš co, dál. No přesně. To je v pohodě, teď už tomu dáš úplně v klidu. Jo, tady spadl Olda, Tady, když půjdeš teď rovně rady. Já se prostě reálně nedokážu dostat teďka nahoru, víš co. já se fakt omlouvám, prostě, jako je mi to líto, ale prostě stalo se. Jo, a tady, rady, když půjdeš doleva, tak... Ne! Tak to musíš přejet a nesmíš spadnout dolů. Ty lopatky ti dají na úplný začátek, nebo když tady spadneš, tak ti to dá na úplný začátek. Tady Olda prostě jako bohužel nedobrzdil. Rady. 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 Já už mám zase dobrý den. Rady. Rady nemluví. Rady. Ty jsi ho odstřelil? Já jsem ho neodstřelil. Kámo, to je na tom to nejhorší, že on ten míček nezastaví, ne? Prostě. Že potřebuješ, no jasně, zase. Nic. Hele. Rady. Ne, počkej, ne! Jak jako ty znal forfeit? Já jsem to dojel. Kámo, to myslíš vážně, ty znal normálně forfeit? Kámo, to nejseš takovej močál, ne? Easy. Kámo, ty znal normálně sprostej forfeit, jako úplně, jakože no shame, prostě jako forfeit. Ale... Ne! Ne! Padáš někam. Nepadám, ale... Kámo, tohle je fakt jako strašně ošklivý, ale jako hrozně ošklivý. Proč? Proč zase, kámo? Já prostě se nedokážu dostat přes druhý ten. Já mě prostě, kámo, úplně jebne. Stůj. Můj život je v troskách. Káťo, nemáš ještě borůvku? Yes. Můj život je v troskách. Kaťo, nemáš borůvku ještě? Teďka jsem začal jíst borůvky. Tyjo, Olda, prostě v jeho 26 letech začal jíst borůvky, to je bomba. Ve 28, prostě. Vole. Ve 28? Ty už jsi tak starej. Teď mám reálně šedivý vlasy, kámo, už. To je pravda. To mám z toho stresu. No, tak to chápu, kámo, ty jsi největší stresař, který ho znám. Cože? Teď já... To je true, kámo. Tak jsi pořád vystresovaný prostě. Pořád. Já? No. Nemáš vůbec žádný chill prostě. No tak kámo, protože vole, práce za barem prostě jakoby je fakt náročná, víš co? Kámo, to stačí. Ty se dostaneš prostě jakože paní se trvá přejít o 5 vteřin díl přechod a ty už se nervuješ. To prostě to není práce za barem, tebe by stresovalo, i kdybys dojil krávy, vole. Tyhle krávu jsem nikdy nedojil. Stůj. Dobrý. Jak jste na tom, hoši? Že co? Jo, 81. Jak jste na tom? No, tak se pojď podívat ke mně, Rady, ne? Tak pojď mě to respektejtovat prostě. Ne, já tě nechci respektejtovat. Stůj! Respektejt. Já tady je nějaká jako taková divná situace, kterou úplně nechápu.
Hele? Jo? Já jsem asi možná našel tajnou skulinku. Good for you. No, ne, to je jako, že musíš vyresetovat tu hru. Ne, to je tajná skulinka, že mě to pošle na začátek. Není zač. A oh, what the fuck? To si děláte srandu, já zas musím jít tady přes... Kámo, já... Jak se dává forfeit? Nedávej forfeit, vole! Jo, kámo, to je nejlepší. Močále! Hele, nedá, ale... vole, já to dohraju. Sleduj. Moment, já to nechápu. Co nechápeš? No, tady je taková část a já vůbec nevím. Hele, jakoby víš, kdyby mě někdo neschodil, tak jakoby mohli jsme procházet tyto trable společně, jako kamarádi. Jako já nevím, jestli ta mapa je rozbitá, nebo tady je něco, co jako nevidím. Podle mě je rozbitá, kámo. Já tady mám možnost jako jet do tady té díry, ale já si myslím, že to není díra jako štěstí, ale díra smůly. Já mám, kámo, brutální smůlu, já jsem prostě úplný loupak a jsem zase na začátku. Tady, když do té díry vletím, tak jdu zpátky k lízátkům. Do prčic, kam tady mám jít? Ono, to jako je bludiště v tom, že ty prostě jakoby jedeš a ono ti to na některých místech normálně jako té cesty vyresetuje zpátky. To není jako žádný special bludiště. No ale tamhle určitě nejdu, protože to je jako past. To s tím si jsem jistý. Že tam je jáma, která tě dá zpátky. Já si myslím, že teď bych měl jít sem a tady dát plonku a udělat brrrr. Yes? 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 On to nevidí, ty dobrý, vla. Dobrý, ten chudák, ten dobrý. Kluk. Co nevidím, Rady? A nic. Co nevidím? Taky. To je dobrá, Rady, ty jsi dal forfeit, reálně. Já jsem to dohrál. Ty jsi dal forfeit. Yeah. Ty jsi dal normální forfeit. Jako sprostej. Ne sprostej, prach sprostej. Dokonce. Prax prostej forfeit. Kámo, já než tam vyjedu nahoru, to bude ještě 1000 let. A já ti věřím. Ti věřím. Ne, můžu já zeptat, ti nevěřím. Proč jsi šel s náma do tohohle videa, když jsi dal forfeit po 5 minutách, co jsme hráli? Já? No. Co jsem nedal po 5 minutách, a jsem to dojel. Ty jsi dal forfeit. O čem to mluvíš, kámo? S kým to mluvíš, ty vole? Kámo, mluvím s Radkem Hrádkem, a.k.a. Fines Castrol, a.k.a. Forfeit týpek, a.k.a. Jako, já vůbec nevím, o čem mluvíš, jako já jsem myslel, že budem hrát golf, a ne stoj, prostě, Stoj, ne. Víš, co se může stát tady, když spadneš? Jo, můžu spadnout až úplně na začátek. Víš, to by bylo super. Ne, to ti nepřeju. Aldo, víš, že když mi tohle vnitřně budeš přát, takže prostě jakoby spadneš na začátek. Jo, jako... Já jsem na začátku. Já už nemám kam spadnout. Ale vždycky jsou prostě jakoby ty chvíle, kdy se může stát ještě něco mnohem horšího. Ne! Jako třeba teď. Honzo. Ne. Vy jste si dobrý. Dali prostě borůvkovej barrel s borůvkama. Dobrý, vypijete borůvkovej barrel s borůvkama, what the fuck? Jo. A to nebyla podle mě vůbec špatná taktika. Aha, viděl jsi to, Radio? Viděl jsi to, draku? Jo, hezký. Jak by řekl oslík ve Šrkovi, čum vole obře. To je ono. Stůj. To je ono. Já jsem v podstatě dokončil tady tu mapu už. Jo. Myslím si to. Věřím tomu. Nebo tomu nemám věřit, Rady? No já nevěř tomu, 100%. Já věřím, že to dáš. Jako já. Ale ty jsi to nedal. Když jsem to dal, to víš. Jsi dal forfeit. Kámo. Dal jsi forfeit, ty močále. Je to tam napsaný, není, vole. Jo, když to tam bude, až to dokončím, jak tam budeš, že jsi dal forfeit. To nebude, že tam bude 128, kámo. Ale protože jsi dal forfeit. Ale kolik máš čouchu? 155. Ne. Kámo. Tak. Víte, jak tam jsou takové ty věci, o kterých se musíte zachytávat, ty úzké platformy? No. Ty to vidíš, Rady? No já na tebe koukám, no.
Je. Tak. Ty jsi měl štěstí. A kámo, tady jsem nemohl. Stoj! Nice, nice. Viděl jsi to rady, zkušeně. Hodně zkušeně. Dobrý. Nedobrý. Teď to chceš, ne? Jo, jo. A teď už to podle mě dám. Teď už to jsou 100% někam, věřím tomu, věř tomu taky. Jak se říká, věř, běž, dokážeš. Dobrý, věřím. Ne, to se neříká, to říká Reigo a tak se to neříká, vole. To se říká, ne, vole. Ne, neříká, říká to jenom Reigo, v jeho songách. Aha, to snad nikdy neslyšel. Nikdo jiný, nikdo jiný. Ale co je tady ta dírka prostě, která tam je zlobivá? Zlobivá dírka. No, vidíš jí rady, že jo? Do tý máš jít, to je, tam jsem vyhrál přímo. Jo, tam jsi vyhrál. To je jo, shortcut, jo? Jo. Ale skrz randomizer, tam to jde sem, pak to jde sem, pak to jde sem, Sir King, R.I.P. Your Friendship. Oh, jo, to ti dá na začátek. To je dírka, co ti dá na začátek, rady. A ty seš v ní? Ne. Já do ní nejdu. Co je tohle? A jak víš, že ti dá na začátek? Co je tohle? Co je tohle? Přišel, kam má jít, bastard. Kámo, cože? Kámo, cože? No. To je divný nějaký. To je divný. To je divný. To je... Ale no nic. To je bait, že jo, ta jamka. Není, vole. Ne, ty máš jít tamhle do toho donatu, že jo, to je úplně jasný. Tak když se ta hra jmenuje donat, tak to je jasný, že máš jít do donatu, ne? Že jo, rady, že to je bait tady ta jama. No právě, že ne, vole. Jo, vole, to je bait, to je jasný bait. Ne, kam věř tomu. To je jasný. Jo, kámo, já to vidím. To ti dá dolareš úplně na start. Úplně. Ty kráso. Kámo, tak teď kdybych... Ne. To, kdybych teď šel tady, tak bych byl fakt smutný. Jo, no. Jsou lidi, kteří prostě milují ten start. Dobrý. Třeba jako já, vole. Dobrý. Ty o tebe šmít smůčům. On to prolítne. Kdo, Alda? Ne. Yes! Yes! 267 strouků na finishnutí týhle Endless mapy. 41 minut. Není to špatný skóre. Samozřejmě, když bych Holu neschodil dolů, tak on by tam už byl dávno taky. To je jasný. To je jako... Určitě by... Kamory, to je reálně jasný. To je reálně jasný. Sice teď měl 40 minut na to, aby to prokázal a dostal se tam znovu a... je pořád na lízátkách prostě, ale život je občas live. Život bere, život dává. Díky moc, že jste koukali. Pro další Hardcore Golf dejte like. Čau. Čau.